Tohle je Prostor X a mým hostem je rapper James Cole. Vítám tě, ahoj. Ahoj. Ty teď, kromě toho, že se věnuješ hudbě, taky propaguješ takzvanou Chartu 420, respektive ne takzvanou, Chartu 420, která se zabývá dekriminalizací konopí. O co jde a proč je to potřeba podle tebe? Jde o to, že jak začít, abych se do toho úplně nezamotal. Asi začnu úplně od začátku a zkusím to nějak rychle. Já se o konopí a o konopnou kulturu a o ty věci kolem toho zajímám. Ať už je to, co se u nás děje legislativně u nás nebo kdekoliv jinde. Jo, třeba to dění v Americe, kde se děje strašně moc věcí. Nejvíc toho asi je teď vidět, že Biden v říjnu vlastně udělal amnestii asi 6,5 tisíci. Případů, kdy to bylo šlo jenom o samotné přechovávání. To je z toho nejvíc vidět, takže to prostě sleduju. Vlastně jsem zaregistroval Jindřicha Vobořila a jeho mediální prezenci. Nejdřív mě to nějakým způsobem zaskočilo, protože mi to... Protidrogový koordinátor. Ano, je to náš, vlastně zastává tady tu pozici národního protidrogového koordinátora. A nejdřív mě ten návrh vyděsil, abych byl naprosto upřímný, a na základě toho jsem se o to začal zajímat. Co vlastně v tom je, proč to tak je, proč ty jednotlivý body vypadají tak, jak vypadají. A proč vyděsil? Tak protože jsou tam, jednak je tam asi ten nejpalčivější bod, který vyděsil většinu lidí, je to, že v tom návrhu se počítá s jakousi registrací, ať už uživatelů, jo, v momentě, kdy prostě člověk, dejme tomu, půjde do nějakého toho konopného obchodu si něco koupit, tak by měl být registrovaný, stejně taky nějakých domácích pěstitelů, kteří v momentě, kdy já nevím, mám doma prostě skříň nebo něco, tak bych měl být taky registrovaný. A to mě vlastně vyděsilo, jo, protože první, co začne každému běžet hlavou, je já se tady upíšu na nějaký seznam, vymění se establishment a já se takhle napráskám a pak si pro mě přijdou. Jo. To je, takže, ale... Bavíme se o tom návrhu, který už teď někde leží. Takhle, ono to ještě vlastně, ta věc, v momentě, kdy se připravuje zákon, tak to má mnoho kroků. Ano, který je v nějaké přípravě, ten návrh. Ten je v nějaké přípravě. Zatím není ani vlastně, není sepsaný. A neznám. V takzvaném paragrafovém znění. Ano, to je ještě, přesně ono. Ještě to paragrafové znění neexistuje, ale nějakým způsobem se o tom už mluví a nějakým způsobem se to připravuje. Čili tebe motivovalo, když jsi si přečetl o tom a vyděsilo tě to, mimo jiné ta registrace, se o to víc zajímat i v Česku, nějakým způsobem se do toho vložit. Chápu to správně. Jo, na základě toho jsme s Jakubem Husarem, s kterým jsme sepsali tadyhle tu deklaraci, tadyhle tu chartu, jsme si s Jindřichem Vobořilem dali schůzku, abychom byli u zdroje a zjistili, jak to přesně je. A na základě toho a spousty dalších schůzek, který jsem měl s těma lidma, kteří na tom pracují, jsem vlastně usoudil, že to zdaleka není tak blbý, jak mi to nejdřív připadalo. Naopak, vlastně jsem se stal fanouškem toho návrhu, toho celého pohybu, celé té věci. I té registrace? Ne, k tomu mám samozřejmě výhrady, ale jde o to vlastně vidět ten větší obraz toho. Jo? Protože v momentě, pokud se to neposune teď je ten čas, kdy se to může někam posunout. Pokud se ty hranice nikam neposunou, tak se to nestane hrozně dlouho. Protože příští volby nás, to je prostě vidět, nás čeká něco z mýho pohledu příšerného. Tak nevíme. Nevíme, co bude. Nevíme, začít. Ale prostě jako nemyslím si, že ty příští vlády, které přijdou, po téhle tomu budou nějak extra otevřený, když to řeknu kulantně. A teď je ten čas, všichni to cítí a vlastně je to takový jako, jak to říct, je to rush, je to prostě jakoby tak na bránu a rozhodli jsme se tomu s Jakubem právě pomoct. Jakub Husar je politický marketér a spisovatel, hudebník a tak dále. Ano, který se všechno člověk. Mimochodem jmenoval několika politickým kampaním prezidentských kandidátů například. A čili to, co se tobě na tom návrhu líbí a to, co je tedy potřeba podle tebe v tuhle chvíli, je co? My tomu říkáme, voláme po dekriminalizaci konopí. V první řadě je podle mě určitě potřeba ta dekriminalizace. To znamená, odsunout ta legislativa v tom
tak, jak je teď sepsaná, je vlastně, je to paskvil, je to nesmysl. Tam jsou věci typu, že v momentě, kdy člověk pěstuje 5 kytek, tak je v režimu nějakého přestupku. V momentě, kdy jednu z těch kytek ustřihnu, tak už vlastně spadám do nějakého paragrafu výroby a šíření toxikománie. Mm-hmm. Takže vlastně už je to trestný čin, za to si člověk může jít sednout. Takže je tam vlastně jako, už tohle je strašný nesmysl, že ta legislativa člověku nějakým způsobem umožňuje něco si vlastně pěstovat, ale zároveň, když se dostane do bodu, tak jako ta kytka přece jednou dokvete, co se bude potom dít. Takže jde o narovnání vlastně tady těch vlastně nesmyslů, který tam jsou, a s tím spojených, řekněme, občas i drakonických trestů za vlastně nepřiměřený společenský riziko, dejme tomu, často se objeví případ někde pán 7 kytek a tak dále, a tak dále. Ty lidi se jdou za to opravdu sednout. Takže v první řadě je to dekriminalizace, kdyby vlastně podle mě celá ta marihuana, celé to konopí mělo spadnout do úplně jiného režimu, prostě sazeb. Z mýho pohledu by to měly být maximálně pokuty. To je ale jenom jeden z těch kroků. To je jeden. Další je prostě vznik, a je to, voláme po dekriminalizaci konopí a vzniku regulovaného konopného trhu. To znamená, že v rámci toho návrhu, který připravují Piráti s Jindřichem Vobořilem, jde o to, že by vlastně měla vzniknout nějaká síť obchodů, kde si člověk bude moct legálně tu sušinu koupit. Stejně tak by měla vzniknout i síť výrobců, producentů, kteří budou mít tu licenci, budou licencováni a budou něco takového moct vyrábět. Spolu s tím by mělo dojít i k narovnání tady těch zákonů a lidé by si mohli jako pěstovat doma, já nevím, co tam je, těch 5 kytek, že už by neměl být ani ten přestupek, ale že by to mělo být prostě legální. Takže se bavíme o legalizaci de facto. A o nějaké tvorbě nějakého jako trhu, který bude prostě zdaněn a tak dále. No, legalizace, tak jak já to vnímám, je příliš silné slovo, protože vlastně v tomhle tom režimu by to konopí furt zůstalo jednou nohou nelegální. Jo? Legalizace znamená, tak jak to vnímám, vypouštíme stavidla, každý si dělá, co chce. A k tomu se rozhodně neschyluje. A tohle je tedy nějaký jako mezikrok? Řekněme, je to prostě regulace. Kdyby tady byla dekriminalizace, to znamená, že by za to, že ty jsi doma v nějaký té skříni, což nevím, co je, ale dobře, pěstuješ trávu, tak bys za to neměl být postižen nějak, když si pěstuješ pro svoji potřebu třeba. Ta dekriminalizace znamená, že přesně, že v momentě, kdy se dopustím trestů nízké společenské závažnosti, skříň znamená mít prostě, pěstuje se to v takových boxech často, tak kdy budu mít doma tady ty skříně, budu to mít pro vlastní potřebu, tak to bude spíš o pokutách a ne o tom, že za to bude člověk sedět. Proč pokuty za to teda pak? Nebo dejme tomu maximálně pokuty. No, protože já nevím, plácnu, teďka oni chtějí, aby bylo pět kytek, že jo? Tak v momentě, kdy to přešvihnu, budu jich tam mít 10 nebo 15, tak jsem nějakým způsobem porušil zákon, ale už by se člověk nemusel bát toho, že prostě si za to bude sednout, tak jak je to dneska. Jo, protože já když tam k té páté dneska dám 6, tak už vlastně mi hrozí kriminál. Ten regulovaný trh je potřeba proč? Je potřebný z mnoha důvodů. Ten nejdůležitější, tak jak to vnímám, tak jak jsem to zatím nastudoval a tak jak jsem do toho proniknul, je to, že v momentě, pokud chce ten státní aparát opravdu kontrolovat drogy, kontrolovat jejich pohyb, kontrolovat to, jak se prodávají, za jakých podmínek, tak ta prohibice se prostě ukazuje jako velice špatný nástroj. Ta regulace umožní ať už těm uživatelům nebo těm represivním složkám najít půdu, kde vlastně dojde k oddělení. Ten černý trh není jenom černý trh. Jsou vlastně dvě podoby černého trhu. Je takzvaný, řekněme, zodpovědný černý trh, to znamená, tamhle dědeček si něco pěstuje, vyrábí masti a distribuje to babičkám, svým známým, tetám, vnukům, já nevím, komu všem to prostě distribuje. A nebo někdo tamhle prostě vyrábí v té skříni tu svoji Marianu, pár kamarádům to prodá za
nějakou cenu, ale prostě nechodí po dětech, nemíří na prvouživatele, prostě je to nějakým způsobem šedá, nelegální zóna, ale je to zodpovědná zóna. A potom je tady černý trh, který ovládá organizovaný zločin, to znamená mafie, a ta cílí právě na prvouživatele, děti, turisty a míří s těmi drogami do míst té společnosti, kam se ten zodpovědný trh prostě nedostane ze své podstaty. Jo, takže ta regulace by měla, pokud bude dobře udělaná, tenhle ten černý trh, ten organizovaný zločin nějakým způsobem kontrolovat, zmenšit, nechci říct, jako vymítit, protože to je prostě příliš, to je příliš silná vize, to se zatím nepodařilo v podstatě nikde, kde se nějakým způsobem ať už dekriminalizovalo, legalizovalo nebo regulovalo. A to se nepodařilo. Čili ta idea je taková v tom ideálním jakoby světě, o kterém se trochu bavíme, že kdyby byl tenhle ten regulovaný trh, tak jak se o něm bavíme, tak ti lidé, kteří tedy chtějí kouřit tu marihuanu nebo cokoliv s ní dělat, by šli někam do toho obchodu, který je regulovaný a nemuseli by jít někam na Václavák a tam se bavit s někým v černém koutě. Přesně tak. To je další věc, že vlastně ten regulovaný trh umožní těm výrobcům zlepšovat kvalitu té své produkce, protože se nemusí bát žádných represí. Tím pádem se může prostě do těch obchodů dostávat velice kvalitní zboží, které se bude testovat na patogeny, které se bude prostě, u kterých bude znám obsah látek, způsob, jakým to bylo pěstováno, veškeré složení. A ten člověk, jak zákazník, zase bude mít na výběr. On prostě přesně nepůjde nikam k nějakému pánovi, který jako si takhle rozhrne bundu a tohle mám. No, prostě tak jako většina lidí, když si jde koupit marihuanu, tak prostě kupuje to, co je, od někoho, kdo jim to dá. Neví, odkud to je, neví, co v tom je. A takže vlastně pro toho zákazníka by ta situace byla transparentní, stejně tak jako si jde koupit pivo, ví, co v tom je, ví, odkud to pochází a tak dál. Ten hlavní vlastně důvod, proč my jsme sestavili tenhle text a proč stojíme tady za tou iniciativou, je ten, že vlastně podle nás ten legislativní stav, to, jak ty zákony jsou dneska napsané, to, jakým způsobem se ten státní aparát chová k tomu konopí, neodpovídá vůbec té realitě současné, české, konopné. Je to, a shodují se na tom vlastně odborníci. A ta realita je jaká? Ta realita je taková, že prostě je to mezi námi, a je to mezi námi hodně a i odborníci se shodují na tom, že ta společenská škodlivost je vlastně, nechci říkat jako zanedbatelná s alkoholem, ale není zdaleka ani tak velká, jako je u alkoholu, který funguje v plně legálním režimu, zatímco vlastně u té marihuany nebo u toho konopí jsou ty flastry furt jako obrovský za to. Jestli jsem správně teď pochopil, tak si říkal, že alkohol je horší. Co se týče dopadů na společnost, ať už je to kriminální činnost, ať už jsou to prostředky vynaložené na boj s ním, ať už je to veškeré problémy, které vyvolává, tak je daleko horší. A na to je prostě spoustu studií a na to je spoustu čísel, které si lidi můžou různě dohledat. My v té chartě máme třeba takový jakoby ten highlight a to je to, že Českou republiku ročně stojí pomalu to samé, ty samé peníze jako výdaje na armádu. Jo. V momentě, kdy je rozpočet, já nevím, kolem nějakých 1500 miliard, tak prostě 60-70 na boj s alkoholem je prostě strašně moc. Jo, ale zase, ta prohibice u toho alkoholu, to není nic proti alkoholu, jo? To není jako protialkoholové tažení, to je jenom ve srovnání. Prostě ta prohibice, jak byla třeba, dejme tomu, ve 20. letech v USA, tak to vedlo k tomu, že ten trh okamžitě převzala mafie, organizovaný zločin. To všichni to známe, speakeasies a v ten moment člověk jde a někam v lavoru dostává pančovaný alkohol, v který může být metylalkohol, jo? To je ta situace analogická s tím konopím. A tady to teď skutečně ovládají tyhle mafie? Velkou část trhu ovládají mafie, ať už vietnamská, ruská a další. Jak nebezpečné tyhle ty skupiny jsou?
No velmi, že jo, protože v momentě, jak jsme se bavili o rozdělení těch, dvou trhů, ten zodpovědný trh, to prostě, když si tamhle Petr s Pavlem, on mu jde prodat 10 gramů trávy, vyinkasuje za to peníze, tak prostě jako Pavel to zase rozpustí v té ekonomice a Petr má to, co potřeboval, zatímco když to prostě prodává mafie, tak ty peníze, ty zisky jdou na nákup zbraní, na obchod s masem, a ty nezůstávají v ekonomice, naopak. Ty peníze prostě vedou k tomu, že financují další a další zločin, který je daleko a daleko závažnější. Pokud se bavíme o tom, že tady ta dekriminalizace a ten regulovaný trh, zejména asi ten regulovaný trh, by s tímhletím mohl něco udělat, tak nepovede k tomu, že to bude užívat víc lidí? To si taky nemyslíme, na to jsou studie, ať už je to třeba, ať už je to situace tak jak v Nizozemí, v Kolorédu, nebo v Kalifornii, v Uruguayi, nebo vlastně ve všech těchto zemích, kde nějakým těmhle pohybům legalizačním, regulačním dochází, tak prostě těch uživatelů klesá, ten počet těch uživatelů prostě klesá. Po té dekriminalizaci ano. A nějakém regulaci trhu prostě to užívá méně lidí. Ano, ve finále to užívá méně lidí. A čím to je? Mně se to dá zábytku. Já to nejsem schopný, tohle nejsem schopný ještě dost dobře odargumentovat, ale podle mě jeden z těch aspektů je aspekt zakázaného ovoce, kdy v momentě, kdy vlastně ta aura, ono vlastně koupit si trávu do jisté míry furt sebou nese jakoby... Je to cool. Je kolem toho něco zakázaného, jo? Já se tím vyděluju z té společnosti a teď jsem trochu jako... Teď jsem trochu renegát a vlastně jako jsem rebel a spoustu prostě to tam ty mladý táhne, jo. A fakt mezi těma prvouživatelema je ta procento těch lidí mladých, kteří se s tou marihuanou setkali, je prostě neuvěřitelný. To je asi 75% nebo něco takového. A v momentě, kdy tohle to zmizí a stane se z toho další produkt, který je prostě na policích vedle cigaret, vedle alkoholu. Myslím si, že to má velký podíl na tom. Ten argument tím, že to je takzvaná gateway drug, čili že to je ten první stupeň k někam výš, a že když to bude legální, respektive když to bude možné ke koupi, takže to prostě povede k tomu, že ty lidé pak budou přestávat dál. Že to prostě je jakoby ten slippery slope a kdo ví, kde to skončí. No jasně. To je něco, s čím nesouhlasíš. To je něco, co už vlastně nesouhlasím. Já jsem prostě četl spoustu studií, které tohle to vyvrací, ukazují vlastně, že v momentě, kdy je ten trh regulovaný a kdy nějakým způsobem je to transparentní, tak vlastně se uvolní těm represivním složkám ruce a daleko víc se vlastně potom dá investovat toho času, energie a peněz do nějaké prevence a osvěty. Jo, kdy vlastně člověk lidi přestane strašit a začne spíš vzdělávat. A jo, je to vlastně jako říkat, že marihuana vede k dalším drogám, je vlastně to samé, jako kdyby člověk řekl, že já nevím, že cukr vede ke koláči a koláč vede, já nevím, jo, je to prostě ten... Ta kauzalita takhle prostě nefunguje. A nicméně někteří politici tím nepochybně argumentují. Já jsem ty argumenty slyšel velmi nedávno. A jsou to ti politici, kteří pak o tom budou muset nějakým způsobem hlasovat, pokud to má projít. Čili ty v tuhle chvíli věříš, že nějaká většina v poslanecké sněmovně nebo jinde je, která by proto byla. Já nemám tu politickou realitu úplně zmapovanou, že bych byl schopen říct, kdo proto přesně je a kdo proto není. Ale jedním z důvodů, proč vlastně my to děláme, je, aby jsme podpořili ten návrh, který Piráti s Jindřichem Vobořilem připravují, a ukázali jsme skrze kultivovanou diskuzi těm politikům a těm zákonodárcům, že je to něco, po čem volá lid, že to je prostě lidová věc. My jsme jakoby občanskou iniciativou. Tohle není žádná marketingová kampaň huliči huličům. Jo, my se snažíme nějakým způsobem... A není to tak? Tak to ale může být vnímáno, ne přece? Jakože oni kouřejí, tak to chtějí mít jako legální. Tak samozřejmě pro ty lidi, kteří to rádi kouří, pro ty se ta situace zlepší. Jo? A budou to mít legální nebo nějakým způsobem zregulovaný a dostanou se k tomu líp.
Ale tady jde opravdu, nám jde opravdu o to, abychom tu současnou realitu, kdy vlastně je tím celá ta společnost protchnutá, ať už ti lidi, kteří to užívají, nebo ti, kteří to neužívají. Jo, v momentě, kdy já nevím, prostě tamhle to někdo bude doma uhulit děcko, tak už je tím zasažená celá rodina, všichni to mají na očích. Jo? Prostě teďka s tím CBDčkem, všude už po Praze jsou prostě obchody, kde to mají lidi na očích, vidí to. Takže ta společnost se tím prorostla a ta legislativa to vůbec neodráží. A to je vlastně to nejdůležitější, o co nám jde, prostě zvednout to téma, ukázat ho a zaplnit tím média a nějakým způsobem vyvolat tu racionální, pragmatickou diskuzi kolem toho. Tak jak moc racionální bude, to jsem sám zvědav, tak uvidíme. Děkuju za rozhovor. Já děkuju.